Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska se budeme opět bavit o ztracených datech, o obnově ztracených dat a o zálohování. Tohle video vzniká jako vždy na základě životní zkušenosti. Protože můj otec sice tvrdil, že životní zkušenost je nepřenositelná a každý si musí projít tím svým peklem, ale já jsem optimista a myslím si, že třeba bych vám mohl trošku pomoci předcházet těmhle situacím. Protože to začalo jako vždycky. Ozval jsem jeden z klientů a říkal, já bych potřeboval poradit, potřeboval bych pomoct. Měl jsem data zazálohovaná na iCloudu, smazal jsem je a oni mi zmizela z počítače. Potřebuju ty data vrátit. Tak první věc, kterou je potřeba si uvědomit, je, že většina cloudových služeb v tom základním nastavení nefunguje jako odkladiště dat, jako něco, co by bylo oddělené od vašeho počítače a vy jste ručně přesouvali soubory mezi počítačem a cloudem, a buď leželi tam, a nebo leželi dvě kopie na různých místech a jednu jste mohli smazat. Takhle cloudy většinou nefungují. V tom standardním nastavení jak iCloud, tak třeba OneDrive, Google Disk a dokonce i Dropbox fungují tak, že když vy vytvoříte v počítači nějaký soubor, nebo když na tom cloudu vytvoříte nějaký soubor, tak ten soubor se rozsynchronizuje do všech zařízení. Což znamená, úkolem těch cloudů není odkládat data, ale zajišťovat to, že ta data jsou aktuální v mém telefonu, v mém tabletu, v mém počítači, v mém cloudu. No a logicky synchronizace funguje tak, že když vytvoříte soubor, tak se vytvoří soubor všude. Když modifikujete soubor, modifikuje se soubor všude. No a když smažete soubor všude. Takže pozor, pokud si hrajete s cloudy, tak to není tak, že si můžete bezhlavě mazat, ať už v cloudu nebo v počítači, a spoléhat na to, že na tom druhém místě ta data jsou. Ano, některé cloudy se tak dají nastavit, a třeba Apple u iCloudu říká, že funguje jako záloha vašich dat. A co tím ten Apple konkrétně myslí? No myslí tím jednak to, že pokud by se ztratil můj počítač nebo se třeba rozbil, tak ta data, která se synchronizují s iCloudem a nemusí to být všechna data, pozor na to, jsou na tom cloudu, tím pádem já, když přinesu nový počítač, tak se mi z toho cloudu vrátí do počítače. Zároveň ten iCloud funguje i jako pojistka proti třeba nechtěnému smazání, ale má to svoje limity. Jo, když se podíváme na iCloud.com, což je webové rozhraní té služby, a si jedeme úplně dolů, tak tady je obnova dat a tady mi Apple nabízí nějaké obnovy z nějakých záloh, který on dělá. Což znamená, on synchronizuje tak, jak jsem to popsal. Tam žádná záloha jako fakticky není, protože v zápětí si můžete ten soubor smazat, ale jednou za čas to, co je na tom cloudu, si udělá kopii, zálohu. A tady vidíte, že si tady můžu obnovovat nějaké stavy, které tady jsou, co se týče kalendářů, kontaktů, co se týče souborů, ale ta možnost je velice omezená a velice nepraktická. Rozhodně na tohle nemůžete spoléhat. Takže pokud už se dostanete do situace, že si něco omylem smažete, tak co dál? Tak první věc, ta úplně nejpřímočařejší je, podívejte se do koše. Jo? Já jsem tady aktuálně v beta verzi macOS Sequoia, která se v tomhle nijak neliší od předchozích verzí, takže první místo, kam bych se podíval, kdybych si omylem smazal soubor, je koš, ten systémový. Otevřu, podívám se, najdu soubor a pokud je to ten, který potřebuju, tak ho myší vezmu a vytáhnu ho ven, nebo případně na něj můžu ťuknout pravým tlačítkem a říct otevřít v nějaké aplikaci, někam ho poslat jinam. Jo?
pozor, v tomhle koši zdaleka nekončí všechno. Spousta aplikací, spousta online služeb má svůj vlastní koš. Takže tady v tom koši končí ty věci, které mažete Finderem. Ale když třeba smažete fotku v Apple fotkách, tak musíte jít do koše Apple fotek, tady jako nedávno smazané, ten je dokonce zabezpečený heslem, tak se tady přihlásíme, a tady je můj smazaný řízek. Jo, takže můžu obnovit řízek z koše. Škoda, že to nejde s fyzickým řízkem, je to fotka řízku. Dobrý. Ale ty koše jednak mají omezenou životnost, typicky tam ty soubory zůstávají 29 až 30 dní. Ty koše vůbec neřeší to, že si omylem něco přepíšete, nebo že to jenom prostě zašantročíte a nemůžete to najít. I to se stává. Tam teda občas pomůže to, že dáte command mezera a teď začnete něco vyhledávat. Jo? Ale musíte vědět, jak se to jmenovalo, nebo podle čeho to najít, nebo počkat na umělou inteligenci, který to budete moct říct lidsky. Za mě tím správným základem, tím správným řešením je zálohování. A součástí systému je Time Machine, kterou musíte nastavit, musíte jí říct, kam se má zálohovat a musíte zajistit trvalé spojení mezi tím počítačem a tou záložní jednotkou. Trvalé v tom slova smyslu, že to nemusí být připojené non-stop, ale minimálně aspoň jednou denně by to bylo fajn. Ta Time Machine sama o sobě se snaží zálohovat každou hodinu. Jo, takže nejlepší je mít NAS server, já používám Synology, ten je připojený do počítačové sítě, notebook je připojený do počítačové sítě a může si každou hodinu zálohovat. Ale má to několik úskalí. Jedno úskalí, zapomenete si to nastavit, nebo vám to nikdo neřekl, pak se ta záloha nedělá, tím pádem z ní nemůžete nic obnovit. Druhá možnost, přeruší se vám spojení mezi tím záložním diskem a tím počítačem. Tady vidíte, že já mám poslední zálohu skoro 3 týdny starou. Dneska natáčím 28. 5. se naposled zálohovalo. No, protože jsem doma kompletně předělával sítě a až teď o víkendu snad konečně zpátky připojím NASku a konečně zase budu moct zálohovat. Takže cokoliv, co jsem si přepsal nebo smazal v posledních 3 týdnech, zase špatný. No a to obnovení z té zálohy Time Machine je strašně jednoduché. Tady jenom řeknete procházet zálohu Time Machine, on vám ukáže takovouhle krásnou grafiku a teď, když by byl připojený ten zálohovací disk, tak teď byste takhle šli tady v té historii, našli byste si ten moment, kdy tam ten soubor byl, nebo kdy byl v té poslední verzi a jenom byste si ho vybrali a řekli byste obnovit. Jo? Vzal bych tohle a řekl bych obnovit. Ale musíte mít funkční zálohu a říkám vám to furt, melduju to tady každýho půl roku a bohužel samozřejmě ani ten klient ji neměl a spousta dalších ji nemá. Konec konců sypu si popel na hlavu, já mám nejstarší zálohu nebo nejmladší zálohu starou 3 týdny, což je taky špatně, jo? Takže je jednoduché se dostat do tohohle stavu. No a pokud nenajdu v koši, pokud nenajdu v záloze cloudů, pokud nenajdu v záloze Time Machine, pokud nedělám jiné zálohy, protože samozřejmě můžu zálohovat spoustou jako jiných nástrojů, tak pak zbývá poslední možnost sáhnout po nějakém softwaru, který umí obnovovat ta smazaná data. Protože ty file systémy dneska fungují tak, že vy, když smažete soubor, tak on se nepřepisuje nebo nemaže se jako fyzicky z toho úložiště. On se jenom vyřadí z takového adresáře podle toho, jaký máte souborový systém a ten soubor tam leží, dokud ho nepřepíšete jinými daty. Jo, a pokud nebudete mít úplně naplněný disk, tak to riziko, že se to přepíše rychle, je poměrně malé. U těch SSDček se ta data poměrně jako náhodně rozhazují po celé ploše, na rozdíl od klasických disků, takže tam nějaká šance je. Ale je tady několik limitů. První věc, Apple všechna data šifruje. Takže musíte být schopni ty data rozšifrovat, jinak máte smůlu. Pokud neznáte hesla k těm diskům, nebo pokud se rozpadne ten file systém, tak s tím nic neuděláte. Druhá věc, musíte najít software, kterému důvěřujete.
No, protože mu budete muset dávat svoje šifrovací hesla, aby se k těm datům dostal, a tudíž musíte hledat nějaký software, který jednak funguje a zároveň mu věříte, že nezneužije tuhle tu důvěru. No a třetí problém je, musíte najít software, který funguje s aktuální verzí macOS, protože ty softwary jsou často outdated, jsou starý a fungují jenom na starších verzích Macu a s novějšíma file systémama nebo s novějšíma verzema operačního systému nefungují. Já už několik let používám řešení od firmy, která se jmenuje EaseAS. Jsou to Číňani, aspoň žiju v tom přesvědčení, byť se tvářejí jako americká firma. A oni mají něco, co se jmenuje zcela návodně Data Recovery Wizard for Mac. Teď mají aktuálně 12. generaci té věci. A přestože tam oficiální podpora Sequoia není, tak jsem tady v praxi vyzkoušel, že se Sequoia to taky funguje. A samozřejmě to funguje s těma předchozíma verzema až po verzi 10.6. No a mají takovej tradiční model freemia, kdy vy si můžete stáhnout bezplatnou verzi toho softwaru, můžete ji pustit na svůj disk a počítejte s tím, že to bude trvat dlouho. Jo? V mém případě, kdy na tom disku mám skoro 2 terabajty dat, tak to prohledávání těch smazaných souborů mu trvá něco kolem hodiny a to je rychlý SSDčko. Takže první věc, počítejte s tím, že to bude trvat dlouho. Vy si vyzkoušíte, jestli on umí ty soubory najít, což je důležitý, protože oni nemusí jít najít, už můžou být přepsané. No a pokud ji umějí najít, tak první 2 GB si můžete obnovit zdarma, pokud to bude nějaký textový soubor, tak asi dobrý, a jinak si od nich koupíte nějakou verzi. Oficiální cena je $90, ale typicky nabízejí poměrně významné slevy. Jo? Takže já se vám podívám, jestli nějakou slevu najdu a když tak vám ji dám do popisu tohohle videa. A když zagooglíte, tak určitě nějakou slevu najdete. Já myslím, že jsem to kupoval někde kolem $40, blahé paměti. Jo? A ten software je takovej poctivej old school nástroj. Takhle, když to otevřete, tak to vypadá takhle. Vidíte, že teď doskenovává ten disk a říká, že mu to bude aktuálně trvat ještě nějakých 5 hodin. OK. A ono to naštěstí jde poměrně rychle. A postupně prochází ten file systém, postupně hledá ty soubory, které tam fyzicky leží, on je dokáže najít, ale nejsou v tom seznamu. To znamená, jsou to ty smazané. Podmínkou samozřejmě je, že jste schopni odemknout ten zašifrovaný disk, to je bod číslo 1, a že jste schopni tady v tom rozsáhlém systému něco hledat. Jo? Protože ten file systém je poměrně komplexní záležitost, tady v případě APFS, tak to není úplně jednoduchý. On typicky ztratí to, kde ty soubory dřív ležely, takže oni to mají rozdělené podle typů souborů. Takže vím, že hledám MOV, bylo to nějaký video, hledám JPEG, byl to nějaký obrázek, hledám Pages, protože to byl dokument v Pages. Jo? A on mi umí vyfiltrovat tyhle ty věci. No a tady už mi říká, co našel. Našel 38 GB dat, který by šly obnovit. A já bych tady teď pohledal, co potřebuju. Případně bych šel do těch dalších adresářů a prohledával bych ty další adresáře. A ten software umí obnovovat z interního úložiště, umí obnovovat z externích disků, umí obnovovat třeba z paměťových karet, umí obnovovat třeba ze záloh na Time Machine, pokud by byly nějaké poškozené a nešla použít ta záloha jako celek, tak z ní můžete aspoň vytahat nějaké soubory. Osobně to považuji za řešení poslední záchrany. Rozhodně bych na tohle nespoléhal. Takže v prvním kroku zálohovat a zálohovat a zálohovat. A investice do jednoduchého NAS disku. Nepotřebujete mít raidový pole s 10 diskama. Stačí vám jedno dvoudiskové řešení.
protože pokud by se tam ta data rozbila, tak pravděpodobně se nerozbíjí ve stejný okamžik jako v počítači, takže můžete tu zálohu vyrobit znova. Ukládejte data na cloud, protože pak kromě toho, že je zálohujete vy, tak ještě zálohuje ta cloudová strana, takže se můžete buď přes nějaký webový rozhraní nebo přes technickou podporu požádat o pomoc a zase to zvyšuje tu šanci. No a když nic z toho nemáte, tak jsou tady pak řešení, jako je tady to EasyAS. Ale pozor, prosím vás, přemýšlejte nad tím, jaký software do svých dat pustíte. Jo? Já bych třeba ani náhodou nevzal nějaký no-name bezplatný software a dával mu hesla ke svýmu Apple ID nebo ke svýmu zašifrovanému disku. Vůbec nevíte, co se s těmahle citlivýma datama bude dít. Jo? EasyAS je tady někde od roku 2004, já ten software používám už jako roky, naštěstí jenom na data klientů a ne svoje, protože já spoléhám na to zálohování. A pak OK asi, ale nějaký jako open source nebo neznámý software, u kterého nemáte žádnou referenci, tam bych byl velmi, velmi opatrný. Pokud naopak máte tip na nějaký software, který se vám v téhle oblasti osvědčil, ať už na zálohování nebo na obnovu dat, tak se vůbec nestyďte a napište dolů do komentářů. Já budu vděčnej za to, že se podělíte o pozitivní nebo negativní zkušenost. Jo? To je absolutně v pořádku. A já vám dám do popisu videa odkaz jednak tady na ten EasyAS, pokud najdu nějaký slevový kód, tak vám ho tam taky hodím. No a dám tam i odkaz na náš YouTube klub, protože pokud byste se dostali do úzkých, tak třeba prostřednictvím té Discordové skupiny se na mě můžete obrátit a já se vám můžu pokusit pomoct řešit problémy, ale pokud nebudete zálohovat, tak je to vždycky v lepším případě 50 na 50. Takže neriskujte, zálohujte, přemýšlejte nad tím, kde máte svoje data. Přátelé, mějte se krásně a příště zase naschledanou. Ahoj.